my jsme teďka na zápase v Milovicích na škole Unitě a teďka jsme po zápase a možná bude vypadat, že je prohraný, ale vyvedl se víc, jak si kdokoliv myslí. Se zeptat našich elitních hráček, jak se jim hrálo. Tak, jak se vám hrálo? Mě docela špatně, protože to tady hodně klouže a malo jsem spadla na brankářku Sparty, ale nějak to nebylo tak špatný. No, takže mě se hrálo teda taky špatně, protože to klouzalo.